Takže ahoj, já vás vítám už u 6. dílu našeho Let's Play ze hry Euro Truck Simulator 2 a dneska už pojedeme teda, jak jsem říkal minule, do té Francie. Můžete si všimnout, že už tady mám rozjetou zakázku, abychom se nezdržovali zbytečně přejezdem tady z Venecie, z Itálie, takže si jenom pustíme tady rádíko pěkně, hned na začátek, na úvod, ať nám to tady pěkně zvučí, až nám to načte. A jedeme teda dále, je tady pár v této aktualizací, v této verzi, kterou si projdeme spolu, jinak verze je to, vám neřeknu jaká, bo to tady nevidím nikde. Jinak vidíte, změnilo se nám logo hořlaviny, což je jenom taková blbost. A jedeme teda, já jsem se postavil už na hranice, nebo tady na mýtnou bránu s Francií, poněvadž můžete vidět, že tady to už není prozkoumané od této čáry, takže tak, tady taky přibyly nějaké nové věci, Nice, Marseille a takové, toto si všecko projedeme zase spolu, ale dneska pojedeme přes tady tento, přes Lyon až do Limoges, takže jedeme. Projedeme to tady samozřejmě, opět tady krásná mítná brána. Ne, tady ne. Musíme vyjet, poněvadž tady jsou závory, tady nic. To bych zase zadrbal. Musíme jet takto. Aha, tak to není vůbec. Tak to musíme zase platit. To mě nepotěšilo, no nicméně, když to je nová verze, tak to zaplatím. Jako já bych to platil i tak, ale mě vadí to zastavování, no. Takže já jsem velice natěšený na tuto novou verzi, jak budou vypadat ty cesty, hlavně ty mimoměstské, poněvadž vím, že tam se má jet nějakým ultra lesem, prostě krásným, takže si všechno ukážeme, doufám, že dneska se nám podaří tam právě vjet do takových nějakých pěkných míst. Takže tady jsem ještě nikdy nejel. Takže vlastně objevujeme novou část, mám prozkoumaný 64%, takže uvidíme, kolik to bude na konci. Takových 66 si myslím, že by to mohlo být. Než to dojedeme, 9 hodin, to bychom akorát tak měli stihnout. Možná si dáme potom nějakou krátkou, jinak je 11:30. Když jsem začal točit, takže budeme se od toho odvíjet. Jinak jedna ze změn, které si můžete všimnout, je, že tady nahoře ta rychlost už máme ju červenou, protože nám to ukazuje, když překračujeme rychlost. Samozřejmě tady to tak nevadí, protože tady je to jinak než v American Truck Simulator, který jsem si taky stáhnul, poněvadž se mi to líbilo, nějaké trailery, takže teďka hraju obojí dvoje, i ETS-ko i ATS-ko. Samozřejmě to ATS-ko není tak rozšířené jak tady toto, protože tam je tam celkem ještě málo měst, ale tak chápu, že to bylo vyvinuté později, takže tam se to taky určitě bude ještě rozvíjet dále více, takže zatím si tam tak jenom tak pohrávám, už jsem si tam koupil jeden kamion, takže už takový ten začátek mám za sebou. Ale tam je právě rozdíl v tom, že tam jezdí občas policajtské auta a když kolem nich jedete rychle, tak oni vás zkasírujou, jo? Tady jsou ty radary jenom občas a ještě jste na ně upozorněni předem, takže tady můžeme valit, jak chceme a... Nebo aspoň doufám, že to tak je. Jinak dneska máme pondělí 22. Jo, vidíte, že je Neva. A do prdele. Jsme nevybrali zatáčku, no nevadí, vážení přátelé, ale snad nás to nehodí k té mýtné bráně. No samozřejmě, že hodí. Tak vážení přátelé, už jsem se vrátil zpět po našem drobném failu hned na úvod, takže za to se omlouvám, nicméně jsem ještě takový rozjívený a hlavně jsem nedořekl, že dneska je teda pondělí 22. Což se sice může zdát, že ještě je zima, což celkem je, ale dneska je opravdu krásné počasí, což mě vždycky tak nabíjí energii, hlavně po tomto zimním období. Já mám rád sice zimu, ale radši než zimu mám teda jaro.
Takže už jsem rád, že už je teda teplej, že už je prostě, teďka byl ještě hnusný víkend, ale teďka už je obleva, už zmizel i sníh z těch míst, na kterých ještě se tady držel. Nevím jak na horách teda ještě. Ale tady už se to zlepšilo ve městě, takže jsem rád, že už dneska je celkem teplo. Šel jsem ještě někde jsem šel a šel jsem už s rozepnutou bundou, protože už bylo fajně, svítilo slunko krásně a to jsem... Tady se to zase stakuje do jednoho, ty vole. Tak tu se potáhneme za těma šnekáma. Protože tady páni stavitelé tady rádi staví a dělají tady nás chvály, tak oni musí zavřít půlku tunelu, naštěstí doufám, že tady to končí. Jo, bezvadné. Konec všech zákazů, s dovolením jedu vlevo, i když vy mi ujedete, ale já vás za chvíli zase doženu se svým turbem. Přeladil jsem rádio, poněvadž na frekvenci 1 tam hrali nějaké srance mezi tím, ale přeladíme to ještě zkusíme Slováka. No tady hraje taky francouzská písnička. Tuž to je dobré, kurňa. No nic, nejedeme dál. Jinak příště vám musím říct takové aktuální informace o mě, poněvadž víte, že já jsem vám vždycky tak jako říkal, co se děje a neděje. No nic, benzínku objevovat teď nebudu, to je zase někdy příště. Bo já vždycky projíždím ty cesty tak, abych měl objevené úplně všecko. To znamená, když jsem v nějakém městě, tak vždycky vyjedu do všech dvorů a i takové ty, co tam jsou ty zbytečné, takové ty autobusové stanoviště, já nevím co. A mítná brána zase, tak tuto ani nerozpaluju. Tak uvidíme, jestli aspoň tady mi autoři udělají radost. A bude tady... Nebude tady. Já vždycky vyhledávám takové ty... A bude tady. Tak super, tak to se platí samo nějak automaticky. No bezvládne, kurňa. Tak udělali mi autoři radost, no ale ta závora mě stejně donutila zpomalit. Protože jinak bych to asi roztřísk. No to je jedno, aspoň jsme nemuseli zastavit, to je pozitivní. Co jsem to říkal? Jo, že vždycky jsem vám vlastně se snažil říkat takové aktuální informace o mě, to znamená maturita a tak dále, ale vy teďka o mě nevíte dost věcí, poněvadž já jsem vám už od toho, když jsem odmaturoval, jsem vám neřekl, co vlastně dělám. Takže si o tom povykládáme teď, poněvadž si myslím, že to je takové ideální pro ten Eurotrack, takže vlastně, když jsem dodělal maturitu, tak jsem hledal intenzivně práci, poněvadž, jak jsem vám říkal, na výšku se mi nechtělo. Protože už jsem chtěl bydlet sám a tak dále. A vidíte, radar jaše, tady nás to upozorňuje, nevím kolik tu bude, 70, tak ještě zpomalíme. No je to úplně perfektní, když jste na to upozorněni, tak si tu zpomalíte. Tady... To jsem zapnul ještě brzo, no to je jedno. Ačka, jedu do druhého pruhu. Jo, my jedeme vlevo, kurde, brzď. Se omlouvám za fail, já jsem si nevšiml na naviga, jako mohli jsme jít rovně, nic by se nestalo. My jsme si akorát objeli přes město. Takže jsem hledal intenzivně práci. Nicméně ani prostě s maturitou. To nebylo nic jednoduchého, takže se mi nepodařilo. Jedno místo jsem měl už téměř jisté, možná jsem vám to říkal. V jedné nejmenované firmě jsem mohl dělat grafika. Bylo to nějakých 30k měsíčně, takže to by byla opravdu super práce, jenomže bohužel vzali
vzali někoho protekčního, jak jsem se později dozvěděl, takže mi bylo prdplatné, že jsem se umístil na druhém místě v konkurzu, no tak bohužel, nedá se nic dělat, tak to chodí, nejenom, že potom z dalších míst se mě ani neobtěžovali ozvat a tak dobré místo už jsem potom nenašel, takže jsem už posílal kam se dalo, i do tiskáren za nějakých 16 tisíc a tak dále. Bohužel se nepodařilo nic, takže jsem byl donucen potom na tu výšku nakonec jít, abych nemusel jít na úřad práce, poněvadž student jsem byl až do 31.8. vlastně a od 1.9. už jsem byl student na výšce. Takže tak to bylo u mě. Takže jsem šel na tu výšku a říkal jsem, a vlastně ještě ze začátku, tak první dva měsíce jsem ještě tu práci hledal, jakože práci opravdu na HPP. Ale potom mi začal ten studentský život jakože vyhovovat a podařilo se mi najít aspoň brigádu v Kaufu, takže dělám aspoň na dohodu, což mi vyhovuje, nějaké love z toho kápnou, takže sice je to jenom půl uvazek, ale i tak je to fajné. Sice je to omezené tím časem ta dohoda, ale vyhovuje mi to celkem. Jenomže nicméně ta výška úplně nebyla to, co bych chtěl, protože jsem si podal přihlášky na dva obory, bohužel jsem si vybral ten horší, což jsem samozřejmě nevěděl předtím, protože no to je na dlouhé debaty, tak o tom se můžeme povykládat někdy jindy. Je to vina prostě Ostravské univerzity, že nepodala úplně plné informace, poněvadž kdybych to věděl, že to je takhle, tak bych tam nešel. To je mi jasné, takže bych si zvolil ten druhý obor, na kterém bych určitě vydržel. No nicméně, prostě se mi to nepodařilo a musíte získat 20 kreditů v prvním semestru, abyste mohli jít dále. No mně se podařilo samozřejmě, to se stane jenom tlustém, jak já s oblibou říkám. Mně se podařilo získat těch kreditů 19, což teda docela nasere. Tady se brzdí nebo se nebrzdí nebo co? Nebrzdí, tak dobré. Jako já vím, že musí zpomalit, ale i těch, když to projedeme 30, tak je to pořád krásné, než když jedeme prostě 0. Takže jsem spokojený s tímto systémem. Takže se mi podařilo získat 19 kreditů, což je absolutně nesere, protože musíte mít 20, jinak oni vás prostě vyrazí, takže jsem už byl na studijním, ale tam mi řekli, že prostě studentem budu až tak do března, dubna. Protože než oni to zpracujou, to rozhodnutí o ukončení nějakou dobu trvá, takže já jsem se rozhodl, že ještě bych chtěl, že takhle prostě mi to stačí mít, pracovat aspoň na tu dohodu, dokud bude brigáda, tak je to fajné. Takže aspoň brigáda je, takže nejsem úplně bez koruny a nesedím furt doma na prdeli. A vlastně jsem si ještě podal jednu přihlášku teďka od září, takže budu dělat přijímačky, takže se už teďka začínám pomalu na přijímačky učit. Takže se začínám učit už na přijímačky pomalu, takže vás potom budu určitě zase informovat, jak to bude. Přijímačky jsou mezi 29. květnem až 2. červnem, takže mám na to čas ještě 3 měsíce, protože ještě konec března, konec dubna, konec května, takže 3 měsíce to snad zvládnu naučit se. Jako je tam docela dost otázek, ještě vám neřeknu, o co jde, ale myslím si, že mě to bude bavit. Vybíral jsem si to už teďka opravdu podle toho, jak mě to bude bavit, protože postřední víte, jak to je někteří, že postřední vlastně máte starosti s maturitou nebo popřípadě s výučním listem, ale když máte výučný list, tak nemůžete na výšku, takže spíše s tou maturitou máte starost. Takže není tak úplně čas se věnovat té výšce a byl jsem rád, že se tam vlastně ty přijímačky nedělají, takže to byl ten kámen úrazu, protože kdyby se dělali, tak bych je neudělal a nedostal bych se tam, tím pádem bych věděl, že na to prostě nemám, no, takže zbytečně zabitý čas tímto. Co jako dělá, on jde doleva, doprava. Jako ono, kdyby tu nebylo tak moc aut. Zkusíme to. No tak ne. Musíte to prostě projet to prostě pomalu, poněvadž jinak to dojebete, ty vole. Tak to je v prdeli. Ale je to uložené teďka tady někdy.
je to uložené tady blízko, takže v pohodě. Nemusím to přerušovat, sice jsme ztratili rychlost, no je to pomalé. Je to pomalé, pomalu reakční, takže nic, projedeme přes parking, nevím, proč se mi vždycky zapne blinker, když to načtu. Projedu to tady přes to parkoviště, ať si ho jakoby objevíme. Ježiš, to tady je debilní. Ale pěkné to tu je, jako, jaké si hajzláty tady máme. No díky, vole. Počkej, mu zablíkám vždycky. Oběma těma. Takže takhle. Takže já jsem nevěděl vlastně, co to obnáší, takže kdybych to neudělal tehdy, tak bych věděl, že na to nemám. No tak stalo se, no tak bohužel nevrátím to, ale vlastně jsem si teda podal ještě jednu přihlášku, takže od září bych měl, pokud to zvládnu, tak jít na tu výšku ještě. Takže potom bych vás informoval, zatím brigáda je, nicméně jak mi skončí dohoda, budu celkem vřítí, takže už teď si hledám na prázdniny něco a pokud by to bylo od teď, tak by mi to zase tak nevadilo. Kdyby tu nebyla ta závora. No tak takhle to jde, no. 40 musíte jet, rychleji ne. Takže už nám zbývá jenom 4 hodinky, což je ideální, poněvadž to tak akorát dojedeme, doufám. Vezeme nějaký posraný ječmen, takže je to těžké jak svíňa, takže to nemůžeme tak rozfofrovat, vidíte, že ta akcelerace, než to vůbec rozjedu na těch 90 nebo na tu stovku, tak to trvá dlouho. Tady zase sjíždíme, přeladíme jenom rádíko zpět na frekvenci 1. Počkej, co to tu je za kruháč, ty vole. Aha, nic. My jedeme tady. Tož co tu blikáte? To jsou blbci. Viděli jste to? Oni se tu srazili. Kreténi. No tak to je opravdu super, vážení přátelé. No nic, tak zpomalíme. My jsme se zase neroztřískli o tu závodu zaprděnou. Tož nechápu, on vjede tady a za chvíli určitě pojede doprava, no jistě. To je kretén, ty vole. Já se tu přesmolím hned, když vidím, že budu odbočovat. Ne, on za chvíli určitě zase pojede do levého. Pokud se ovšem nepotáhne přede mnou. A ne, tak tady je sjezd. Ještě jeden, takže, no jasné, on musí se tam vesrat. Tak ale ne, brz ten provoz a sraně a jej, ty blbče. To je kretén. No, zabrz ještě ty hovado. Jako je tu 50, on jede tak 40 možná. No a ještě zabrz. Idiote. Ach jo, ti řidiči, co je dneska taková bezohlednost, ty vole, no je do prdele. Přejeď už do toho pravého, protože už tě asi nabourám, ty debile. Přejedeš tam? To je debil. To je prostě debil. Až dám blinker, až tam budu přejíždět, tak se vsadím, že on se tam vsere. Fakt bezohlednost, ty vole. No, užij si tu vole, tu svoji slimačí jízdu, blbečku. Hrajeme tu nějaké saxofony, ty vole. A už se blížíme. Tady to vypadá na nějakou mimo městskou cestu, tak doufám, že pojedeme v nějakém tom pěkném lesíku.
Ježišmarja, další takový. No jasné, 50, to jsou tež pitonci ti, co to tady stavěli. Ježíši Kriste, jeď už ty debile, kurrebele, je tu 50, ne 40, dívejte se na to. Ty hňupe! Ježíš, zrychlí, Ježíši Kriste, to si děláte prdel. To je ty vole. No tady ho musím míknout na té mítné bráně. Pokud je tu... Jo, super, děkuji. Děkuji, vole. No jo, ale on... Já musím zastavit. To je kreten, on to projel normálně. Se za ním potáhnu, ty vole. Doufám, že na tom kruhači pojede jinam než vlevo. Ne, on samozřejmě pojede tam, kde já. No, seru na to. Poškozený 0%, to je dobré. Motor selhal ještě. Do prdele, nastartuj ten krám a jeď, vole. Jakosi Volvo zaprděné. Ale ne, jako dobrý táhač to je. Kdybych nevezl ten posraný ječmen těžký, by to šlo líp. No, tady jedeme jakousi dědinou, ty vole, no předjedu tě, nezlob se na mě. Ale jedeš jako debil. Tady vole, jakýsi osek nad Bečvou. No nějaká dědina, ale nebylo tam. Ale vidíte, už jedeme do takových nějakých pěkných končin. Sice to není úplně les, ale je to opravdu pěkné tady. Promakané, tady radši přibrzdím, ať zase nevyletím ze zatáčky. Pěkné to tady, vážení přátelé. A těším se, až pojedeme opravdu tím lesem, jako takovým tím, co tam je jenom taková nějaká hliněná cesta. To bude opravdu pěkné. No takže teďka to takhle se mnou vypadá, takže zatím mám brigádu tady v tom kaufu, ale jak mi skončí dohoda, tak budu celkem v říti, takže hledám už něco i na léto, nebo něco prostě lepšího. Protože tady je to celkem jako, nemám se na co stěžovat, můžu být radši, mám vůbec robotu, ale je to celkem otročína prostě. Tam táháte furt posrané krabice za 75 na hodinu, no. Co to tam blikocalo, ty vole, to jsem nebyl já, ne? Ne, já blikocám teď. To jsem jako neviděl. Ole, ty vole! Tak to... Hohoho! Kurňa, tak... To jsem si fakt jako... Teďka ne to. Počkej, tam už bylo asi keci na frekvenci. Už bylo reklamy. No jasné, tak sereme na to. Ty vole, to tady vypadá jak někde v tom. Jak jedete ze Šenova na Frýdek starou cestou. Tak tam je taková zatáčka, myslím, že to je ještě... Že to je ve Václavovicích nebo ne. Taková zatáčka opravdu prudká. Tak to mi připomínalo tady toto. A je tam 40 před tou zatáčkou. Vážení přátelé, musíte uznat, že tam tu zatáčku to jsem vybral opravdu bravurně. A ten semafor to bylo taky z prdele klíka. No motor selhal, no už teď to bude. Jako dědiny pěkné, sice baraky tu vypadají jak v Polsku, takové ty staré cihláče. To se mi moc nelíbí, spíš bych uvítal nějakou romantickou vesnici, než tady takové nějaké ty. Ale jako i tak dobré si myslím, že tu není tady nějaká trapná mimoměstská cesta, jenom prostě
že jsou svodidla, jedete přes nějaké pole a nic okolo, takže toho si vážím, že tu je aspoň toto. A možná to tak ve Francii v těch vesnicích vypadá, já nevím. Zatím se mi podařilo dostat se jenom do Paříže, takže... A ještě do nějakého, počkej, jak se to tam jmenovalo. Jak se to tam jmenovalo, ty vole. No, nespomenu si teď na ten název. Ne, do pr... Do řítí. Jede za mnou někdo. No jestli to vytočím, ty vole. To necofnu ani za hovno, i když to už je ten kruháč, ty vole. No nic, já to vycofám a pustím to pak. Takže vážení přátelé, jsem zpět, omlouvám se, ale... Tak kamám je teda, kurňa. Podařilo se mi to vyplést jenom s 2% dojebáním, protože tam je ta debilní cedule. No hurá, tady mám, ježišmarja, to je značení, ty vole, tady tohoto. Kurde vele. No za... Ti dám proti směru, ty kreténe. Vy se mi spíš měli dát odškodnění za špatné značení, vole, kruhových objezdů, ještě že tu nejde odbočit. Ale tady bych to zase zajebal. Až tady, kurňa. Ježišmarja, to je vole značení, ty vole. Takže nepodařilo se mi to úplně, takže za to se omlouvám, ale jak dojebal jsem si to sám, takže z něco zaplatím jakési penále, ale aspoň jste viděli tady zase kousek Francie, příště zase budeme pokračovat, samozřejmě něco projedu mimo záznam, protože to by bylo na dlouho, než bychom to tady všechno pojezdili, já spíš tak poobjevuju ty města a tak, ale příště zase určitě pojedeme po Francii, zase si řekneme nějaké nové věci. Nicméně další Eurotrack bude opravdu za déle, protože teď bych jich bylo moc a já jsem nechtěl dělat tady z toho takovou nějakou pravidelnou sérii, takže teďka bude zase za déle. Můžeme ale natočit něco z ATS-ka, sice to není tak úplně, není to tak úplně perfektní ta hra, jako tady tato myslím. Jinak je skvělá, jako propracovaná Amerika, to je moje srdeční záležitost a tak. Takže můžeme něco natočit z ATS-ka, nemám nic proti. Ale spíš jenom tak jeden, dva díly jako příležitostné, protože nechci z toho dělat sérii tady jako toto. Takže vážení přátelé, to je pro tento díl ode mě vše. Omlouvám se vám za ty faily, co jsem tam způsobil, to co šlo vrátit, tak jo, ale teď ten kruhač to bylo opravdu debilní. Takže tak. No jinak město tady moc toho tu nevidím, protože poněvadž proti nám svítí slunko, proč vypínám ty blinkry. Takže uvidíme zase příště, no. Tak doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak mi prosím vás dejte like, budu za to moc rád. Jinak vás prosím samozřejmě o komentáře a odběry a ještě si ukážeme nový způsob parkování. Tady toto já bych nedal, takže já si dám vždycky tady toto. Abychom to zaparčili takto, prostě, že tam jenom najedeme. Nicméně vidíte, že možná se nám to zase nepodaří. Takže tady musíme obět tu budku. Ale jo, to bychom tam měli to tam nějak vytočit. Akorát vám to s dovolením projedu tady přes trávu. Jo, vážení přátelé, tady toto je pohodka. Dáte tečko a to, ono se to tak ještě nějak jako spouští, teď tam jsou vylepšené ty věci, no, takže poškození 24%, což je fajné, a i tak jsme dostali mega. Prozkoumali jsme Francii, aspoň z části můžete vidět, že mám i nový nátěr. Takže zatím se mějte krásně, užívejte si života, prosím vás o lajky, komentáře, odběry a uvidíme se u nějakého dalšího videa, takže se na to těšte a ahoj.